Tak fajn, takže ahoj lidi, já jsem Dana a teď jsem na penzionu svojí mámy a mám chvilku času, tak jsem si řekla, že bych něco natočila a budou to dubsmashe. A to je asi tak všechno, co bych na začátek k tomuhle videu chtěla říct, takže snad se vám bude video líbit a můžete zanechat like, koment, odběr, cokoliv budete chtít, tak pusťte si video. Já miluju Minecraft, je to můj svět, ve kterým jsem rád. Já rád těžím cobblestone. Smoke weed every day. Kunda sem, kunda tam. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. Já mám nové boty, koupil jsem si nové boty. Už nikdy nebudem brať drogy. Haha. Alebo áno. Happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Zoom, zoom, breke, keke, zoom, zoom, breke, keke, zoom, zoom, breke, keke. Počúvajte, ja som sa dosral. Buď smutná, chceš obejmout? Co to tady je? Co jsi mi to pro boha nacpala do pokoje? Možno opět někoho velmi ľúbíš, možno si na tomto světě tak sám, možno opět kvůli láske len blúdiš. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best. Na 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 na. Pojďte tancovat, tancovat, pojďte tancovat. Seru na tebe, Finči! Ty si nemusel žrát hovna, víš? Nemusel si tu celý týden poskakovat jako balerína a samý, ach, ta svatba sem a to mě poser tam. Kurva, to bylo geniální.